Zdeňka Mašínová starší byla vězněna nacisty i komunisty. Po své smrti v roce 1956 byla pohřbena do hromadného hrobu na Ďáblickém hřbitově. Dcera Zdeňka Mašínová teď usiluje o exhumaci ostatků své matky. Jsem velmi rád, že jsem se domluvil s paní radní Jonovou, že pozveme paní Mašínovou do Prahy a společně s historiky zjistíme konkrétní okolnosti této kauzy a budeme řešit, zda konkrétně paní Mašínovou není možné exhumovat. Podle informací, které jsem já získal, totiž rodina Mašínových ví přesně, kde je paní Mašínová na Ďáblickém hřbitově pohřbena a v takovémto případě, pokud bude určeno konkrétní místo, je možné paní Mašínovou exhumovat a důstojně jej pohřbít. Možnost exhumace ostatku Zdenky Mašínové starší potvrzuje i mluvčí zprávy pražských hřbitovů. S největší pravděpodobností ona nebyla pohřbená do jednoho z těch šachtových hrobů, ale do hrobu, který se nachází v těsné blízkosti těch šachtových hrobů. Zdá se, že je to velká pravděpodobnost, že jako jedno z mála bychom byli tento hrob a její ostatky schopni identifikovat. Ale samozřejmě bližší ukáže až průzkum na samotném místě. Zhruba někde v těchto místech by hrob Zdeňky Mašínové měl být. Problematika Ďáblického hřbitova se ale netýká jen Zdeny Mašínové. Je to velice rozsáhlý areál, kde se vlastně pohřbívalo už před érou nacismu a pohřbívalo se do těch šachtových hrobů dalších 20-30 let, ale bohužel zmizely jednak polohové a jednak úmrtní knihy. V roce 68 došlo k požáru archivu. V šachtových hrobech jsou tak pohřbeni političtí a váleční vězni, ale třeba i sebevrazi nebo bezejmení padlí. Exhumace všech mrtvých by byla ideálním, ale v současné době dosti nereálným řešením. Obávám se, že ty náklady by dosáhly na forenzní průzkum, na antropologický výzkum až stovek milionů a to je, myslím, věc, kterou bylo zapotřebí řešit na vládní úrovni. Podle historiků může být v šachtových hrobech na Ďáblickém hřbitově takto anonymně pohřbeno až 20 tisíc lidí. Lukáš Kubát, Televize Praha.